Ahoj, zdravím z liberecké Ikelandie s řešením hádanky, která tento týden trápí víceméně lidi po celém světě. My jsme se jako Ikelandia nemohli nezúčastnit a tak vám včera kolegyně na Facebook poslala hádanku, která zněla zhruba takhle. Je Cheryl a má dva kamarády, Alberta a Bernarda. Cheryl jim prozradí 10 dní, kdy by mohla mít narozeniny. A potom Albertovi řekne pouze měsíc, kdy má narozeniny, a Bernardovi pouze den. Následují tři věty, které nás dovedou ke dní, kdy se vlastně Cheryl narodila. Takže půjdeme postupně. První věta, kterou řekne Albert, ta je: nevím, kdy má Cheryl narozeniny, ale vím, že Bernard to neví taky. Logicky tedy musíme vyřadit měsíce, které mají jedinečný datum, jedinečné číslo v sobě, protože Albert ví, že Bernard to neví. Takže pokud by to byla 19 nebo 18, tak by to Bernard věděl. Tím pádem vylučujeme jak červen, tak květen. Dostáváme se k druhé větě, kterou říká Bernard, a ten říká: nevěděl jsem, kdy má Cheryl narozeniny, ale teď už to vím. Takže Bernard, který ví pouze den, kdy se Cheryl narodila, nám říká, že to nemůže být ani 14. červenec, ani 14. srpen, protože to by ho zmátlo. Albert k tomu potom dodává: teď už to vím taky. V ten okamžik víme, že to nemůže být ani 15. ani 17. srpen, protože v ten okamžik by byl Albert zmatený, ten ví jenom měsíc. Tím pádem se dostáváme k 16. červenci, 16. nám nezbývá nic jiného, než popřát Cherylu happy birthday.